Já myslím, že jsme se v pátek předběžně domluvili na mým očekování tady nakladně do konce sezóny. Myslím, že už je jenom formalita, abych tady smlouvu podepsal a budu prostě se snažit udělat maximum pro to, abych Lednu co nejvíce pomohl postupu do extraligy. Já doufám, že jsem to nezapomněl, já jsem 9 let působil ve Varech, kde potom přišel Tomáš Závorka, chytal fantasticky a od té doby vlastně on je jedničkou ve Varech. Potom jsem šel do Plzně, kde jsem byl ve dvojici s Matějem Machovským, s výborným golmanem, který si myslím, že má obrovskou budoucnost před sebou. Čím se v žádném případě nedělám alibi, jakože jsem neodchytal tolik zápasů, ale je vidět prostě, že je v nároďáku a myslím si, že je jenom otázka času, kdy prostě on se stane špičkou extraligy. Takže tam jsem se do bránky moc nedostal a proto jsem moc rád, že jsem dostal nabídku z Kladna. Mě se tady vždycky chytalo dobře, protože je tady chladno a to je taková moje priorita, aby na zimáku bylo trošku větší chládek než vedro. Já ty nový multifunkční haly moc nemusím, takže já jsem jenom rád. S Víťou Bílkem jsme spolu hráli v Karlových Varech. Dneska vlastně Mára Posmech přišel s Lukášem Cikánkem. Samozřejmě se vídáme už delší dobu takhle v tom hokeji a uvidíme, kdo ještě všechno dorazí, ale samozřejmě v extralize se nepohybujem zase tolik hráčů, že se v podstatě všichni známe a Kladno já pořád do extraligy ještě beru, takže vlastně i loni za Plzeň jsme hráli dva přípraváky s Kladnem, takže kluky známe.